Jsme opět zpět u druhého videa tréninku holek. My jsme vám minule přinesli trénink vlastně den tahovej, to znamená, byl tam trénink zadních ramen, trénink zad a trénink bicepsů. Dneska jsme u takového dne, to znamená převaha prostě na ramena, tím, že jsou to holky, převaha na ramena, ne na hrudník jako u chlapů. Dáme si tam jeden cvik na hrudník a dáme si tam vlastně tricepsy. OK? My jdeme na to. Nebo co mám říkat víc. Jdeme teda první cvik, začneme tím těžším kombinovaným, to znamená dáme si tlaky na ramena. Ne vždycky s tím jakoby začínáme, občas může začít upažováním, někdy si může začít jakoby zase tlakama. Není nutný, abyste každý trénink začínali tlak. Ale pokud samozřejmě ještě nemáte tu koordinaci, nemáte dostatek síly, tak je pro vás vždycky lepší, když třeba jste nějak jenom lehce pokročilej nebo středně pokročilej, začínat vlastně cvikama, které jsou nejtěžší, to znamená ty tlaky na ramena pro vás, dokud máte dostatek síly, dostatek koordinace ještě, jo? Tak, půjdeme si teda první tlaky. Za mě asi nejlepší cvik na ramena, který vůbec je, nikdo volí velký osy nebo multipress, já preferuji vždycky jednoručky, ať jste holka nebo kluk, vždycky ty jednoručky jsou lepší. Tak základní zase, stáhně si lopatky víc, tak. Vždycky ty ruce by měly být v pravém úhlu, jo? To znamená, když jdete dolů, lehce po tu paralelu, ještě trochu níž dáme, malinko. Tak, super. Dva, jdeme. Čtyři, to je on. Nepropínej si ty lokty. A tam je furt napětí v těch ramenou, tak. Jo, nahoře nechoďte extrémně k sobě zase, jenom lehce. Ty lokty zcela nepropínat, ať to napětí furt se drží v těch deltových svalech. Jo, celá síla je i v nohou, to znamená mějte pevný chodidla, pevný nohy, zatažený pevný břicho. Stačí tady. Tak jo, tlaky máme za sebou, půjdeme teď po upažovací cviky. Jo, takže půjdeme si upažování klasicky do stran. Teda si vezmeme tady nějaký ty prcky. Tak pojď sem. Tak zase, co preferuju já? Lehký předklon vlastně v pase, jenom malinký. Zase, kdybyste byli rovný a už se nemohli, tak pak lidi mají tendence vlastně jet a zaklánět se u toho cviku, pomáci s přemovačem. Když budete v tom lehkém předklonu pořád, jste nucený, tak jdeme. To je ono. Jo, ty ruce zase, co nejvíc do strany to jde. Tak. Nespatej ani zbytečně za sebe, ani zbytečně před sebe, ale fakt do strany, jako kdybyste chtěli rozbít dvě okna po stranách. Vždycky si vemte nějaký pomůcky do hlavy, co vám pomáhá v těch cvicích. To samé ty maličky není nutný, vždycky je jakoby vytáčet, jak u lidí vidíte, že dávají maličky nahoru, nechte to přirozeně, jak máte tu ruku, jenom s ní vždycky jdete do upažení. To je ono, vypni si hrudník víc. Super, paráda, stačí. Skvěle, super. Za mě asi dva nejzásadnější cviky vlastně v tréninku ramen. Tlaky s jednoručkama a upažování s jednoručkama. S tímto tím cvikem si hrozně vystačíte a dávám maximum stimulu pro ty delty jako takový. Tak, půjdeme třetí cvik. Já úplně nejsem zastáncem toho trénovat jako většinu času přední ramena, přední delty jako odděleně. Protože je to vlastně partie, která pracuje u mnoha cviků, i když u těch holek ne v takové míře jako u chlapů, který prostě cvičí hrudník ve velké míře. Každopádně nebál bych se v tom případě tam místo nějakého předpažovacích cviků dát třeba komplexnější a my zkusíme dát si vlastně Arnoldovy tlaky, kdy zacelíme vlastně jak ty přední delty krásně, jakoby více kloubového cviku, tak se dostaneme i do těch středů pořád. Jo? Tak schválně se podíváme. Je to těžký cvik, není to úplně pro každého, bude vám chvilku trvat, než se do toho dostanete. Tak pojďte, resem si. Já nevím, jak se to cvičí. O toho jsme tady se naučili. Hele, počkej, vstaň. Tak jeď než ukážu. Hele, opřeš se. Začneš, běž míčinky takhle, chvíle pronaci. Až pojdeš do tlaku, budeš vytáčet nahoru a když pojdeš zpátky, brzdíš. Nehádej to až úplně příliš nízko, jo? Lidi to dávají až moc nízko. Stačí, abys měl furt napětí vlastně v těch ramenou. To znamená, jenom vytočíš. Jo? A teď jsou lidi, že někdo dělá. Bum. A boom, jo, boom a boom. My půjdeme jenom klasicky prostě
budeš z těch předků, přetočíš nahoru, zpátky do předků a při tlaku nahoru budeš vytáčet, OK? Jo, tak vypni si hrudník. Tak, a pojď na. Tak. Už to dřív, jakoby, že dělou, už to dřív vracej do toho. Přetáčej. Trochu níž to dostaneš ještě. Malinko. Tak. Tak stačí, odpočin si chvíli. Těch variant tohoto cyklu je trošičku více vlastně. Není úplně určený, jak přesně tenhle cyklu má dělat, protože každý to dělá malinko jinak a ty způsoby jsou jakoby třeba dva účinný. Jo? My si zkusíme ještě ten první, jak jste viděli, tenhle ten první způsob byl tím, že vlastně má jenom lehce Terka zastaví, nebo Tereska zastaví. A půjde vlastně do tlaku jako takovýho. My teď půjdeme variantu toho, že z těch předního půjdeme jakoby lehce vejš vždycky, půjdeme do tlaku, zpátky a lehce jakoby zase vejš, OK? Tak jo, vypni si hrudník pořádně. Tak, teď pojď lehce nahoru, to je ono. A výtlak. Už přetáčej. Stačí, super. Tak jo, půjdeme na čtvrtý cvik, půjdeme si vlastně upažovací zase. My to dáme vlastně na spodních kladkách. Nevím, jestli to máte v každém fitku, my to půjdeme v leže vlastně na rozdělených kladkách. U vás ve fitku to bude třeba jednou rukou jenom, když budete mít samostatnou kladku, jestli ji vemete vlastně ze strany a půjdete vlastně z lanem ze spodku. To máte to mít v těch vlastně zásobníků cviků, když se na to podíváte, rozkliknete si to na upožovací cviky, tak v tom máte vlastně varianty s těma kladkama. Tak jo, jak jsem říkal, poslední cvik na ramena, trochu netradiční, je to upažovací cvik zase, budeme na kladkách, to znamená, ta kladka nám zajišťuje jako stálý odpor toho svalu. To napětí je tam pořád vlastně v tenzi, což je strašná výhoda proti jednoručkám nebo činkám jako takovým. My tady máme vlastně fitku ty kladky, tu spodní vlastně, každou rukou zvlášť, ne v každém fitku to je. To znamená, proto jsem říkal, že vy, kteří to nemáte, můžete si jít vlastně mezi kladky, kladkou věž klasickou, buď to vestuje vlastně jednou rukou zvlášť, to znamená to, anebo si vezmete obě kladky spodní, překřížíte si to a půjdete vlastně s kladkama zase do té kontrakce. Jo? Je to stejný pohyb, tady je výhoda, že máme zafixované celé tělo a je to v leže. Tak, pojď na to. Tak. Pojď, jo, protože to je, aby se... Sedím zase na to kovový věci, že jo? Jako mě to jedno, ale... Mně jde o to, aby se nebouchla. Tak pojď. Vypni si hrudník, nepouštějte ramena dopředu zase, jo? Furt stažený. Tak, super. A nahoře zkuste jít do té kontrakce, znamená na vteřinku, na dvě zastavit ten pohyb a soustředit se na to. Jo? Vteřinu, dvě kontrakci. Super. Zase ruce, co nejvíc do strany jdou. Čtyři. To je ono. Dobře, super, paráda. Výborně. Jo, skvělý izolovaný cvik, dokážete sem krásně procítit ten sval a dopumpovat tam zbylý množství té krve. Tak jo, jdeme dále. Tak jo, máme po ramenou, přejdeme teda na jeden cvik na hrudník. Půjdeme rozpažovací na hrudník, půjdeme na klasickým pack decku, nebo butterfly teda. Kdybyste, tím, že my jsme měli vlastně v tréninku ramen dva tlakové cviky, byly tam tlaky s jednoručkama, byly tam Arnoldovy tlaky. To znamená, už tam byly dva tlakové cviky, tak my dneska půjdeme spíš jakoby rozpažovací cvik.
Kdybyste v tom tréninku na ramena jeli pouze jeden tlakový cvik, tak si klidně zase můžete dát na ten hrudník jakoby tlaky s jednou ručkama a lehce šikmý lavici hlavou nahoru. Jo? My ale půjdeme ten rozpažovací, aspoň krásně protáhneme ty prsní svaly. Ne, tady. Tak, super. Chceš to, Martino, možná protáhnu, viď? Chceš to, prdela. Tak, vypni si hrudník. Chceš, ale. Takhle. Stáhni si lokty jakoby dovnitř. Jakoby jsi chtěla nabrat polívku, jo? Prostě supinaci. Tak. Drž si to pevně, drž to. Neukřít na kameru. Tak, dva. Jenom až peš do tý přesně a tady to je lehce, jakoby se snaží stočit ty lokty dovnitř. Skvělý, skvělý, super. Jo, snažte se ty ruce mít co nejvíc jakoby natažený a na konci toho pohybu jdete do tý supinace, lehce se snažíte jako vytočit ty malíčky dovnitř. To je ono. Normálně to pomůže líp stlačit vlastně ten prsní svaly k sobě. Tři. Pojď, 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 vypni. Ještě. A jdeme, hrudník nahoře. Super, pomalinku dolů. Polož. Tak jo, máme teda za sebou jeden rozpažovací cvik na hrudník a teď nás čekají tricepsy. Přejdeme na první cvik. Vždycky je lepší první cvik dávat na nějaký klace, na ten triceps, to znamená s loktama u těla, kdy se rozcvičíte ty lokty, protože kdybyste šli třeba s loktama nad hlavou, nebo prostě cviky na tu dlouhou hlavu, kde máte lokty nad hlavou, a se trochu, nebo ty lokty jsou studenější, můžou vás bolet. Proto vždycky já doporučuji rozehřát se s loktama vlastně u těla, je to trochu přirozenější pohyb, a až pak přecházet na ty těžší cviky vlastně nad hlavou nebo francouzský tlaky. Jo, lokty u těla hezky. Můžete si je klidně lehce dát dopředu ty lokty. Tak. A dolů do strany. Roztáhněte ty lokty pořádně tak. Dá se držet si tu kontrakci v těch tricepsech a ne do loktu úplně, jo? Ať to nebolí zbytečně. Tak. Vždycky cokoliv děláte, mějte to tělo zpevněný, jo? Lopatky prostě stažený, hrudník vypnutý a izolovaně triceps. Super. Tak, pomalinku polož. Super. Půjdeme druhý cvik, už ty lokty jsou rozehřátý, půjdeme si vlastně francouzský tlak. Hodně jsou lidi zvyklí nebo chlapi to jezdit s EZ-osou nebo i s rovnou. Naložíte větší váhu, což je výhoda sice, ale tady, když půjdeme s jednoručkama, je tam lepší rozsah pohybu a můžete se soustředit krásně na každou ruku zvlášť kvůli nějakým disbalancím, takže občas to opravdu šikovný zařadit a ten sval pracuje trošičku jinak, než když máte ty ruce spojený a balancujete vlastně s tou EZ-osou. Je to těžší na provedení samozřejmě, protože musíte držet tu koordinaci a musíte si mít jistotu v těch tricepsech, abyste se to nepustili samozřejmě na čelo. Jo? Tak pojď na to. Co? Oběma. Ano, tak. Trochu za hlavu víc. Jo. Ty lokty dávat lehce víc za hlavu, nemíte úplně kolmo. Tím, že ty lokty jsou malinko dál za hlavou, tak víc protáhnete tu dlouhou hlavu vlastně tricepsu. Nevracej to zpátky, pojď. Ty lokty furt zádu, furt zádu. Dej to zádu. No. Jo, budete mít tendenci jako teraz dávat ty lokty furt zpátky, protože je to pro to tělo samozřejmě těžší. Ale zkuste to překonat a mějte fakt pořád lehce za sebou. Tému. Super, skvělý. Začí. Paráda. Jo, takže ten cvik je naprosto super, ale je to o té koordinaci. Hlídejte si to, nedělat žádný prudký pohyb, hlavně tu prudce nevrátit zpátky, ať se nebouchnete do té hlavy. A když si nejste jistý, tak je dobrý a sebou mít nějakého sparring partnera, který vám vlastně to pohlídá, kdyby vám ta ruka nějak ujela nebo selhala ten sval. Jo? Tak, třetí poslední cvik, půjdeme vyloženě na dlouhou hlavu tricepsu, to znamená s rukou nad hlavou a půjdeme vlastně jednu ručku jednou rukou zase, pěkně nad hlavou. Půjdeme třetí cvik, jak jsem řekl, teda s rukou nad hlavou. Půjdeme jednu ručku, které má ráda jezdit obouma rukama, takže trochu protestuje. Není to špatně vůbec, můžete si volit jednu ručku, kdy jedete vlastně oběma rukama naraz, anebo jenom jednou rukou zvlášť. Zase tou jednou rukou zvlášť je to dobrý dělat kvůli tomu té práci obou stran jakoby těla zvlášť. Jo?
Druhá věc, která je na vás, je, jestli ten cvik budete dělat ve stoje, anebo budete dělat v sedě. Já preferuju ve stoje, někdo preferuje v sedě, je to jenom na vás. Pokud máte koordinaci, klidně si u toho stůjte. A co je vám příjemnější vlastně. Hlavně, ať je to tělo zpevněné, prostě silné nohy, dostatečné protažení ruky. A zase pod kontrolou to pouštějte dolů. Nesmí to nikdy prudce spadnout, jo? Tam buď se bouknete do hlavy, nebo si něco utrhnete. Není to cvik, kde musíte jakoby dávat velký váhy, ani to nejde, to znamená pod kontrolou. Jo, pro někoho je dobrý mít třeba druhou ruku jako stabilitu, že si jej pokládá vlastně na tělo. Je to jenom na vás. No. Jo, pojď. Super, vyměň ruce. Super, paráda. A je to. Skvěle. Jdeme teda na břicho. Dáme si teď jeden cvik. Dáme si obou strany zkracovačky na lavici. Ten cvik je malinko těžší. A půjdete. Jo, vy fungujete opravdu jak kolena má, tak fungujete horní částí těla. Děláte vlastně zkracovačku ze zhora a přímo i přitahování kolen vlastně naraz. Tak. Zase toto děláte pod kontrolou. Jo, kolena se snaží dostat k tomu hrudníku pořádně. A jdete do ty silný kontrakce toho břicha nahoře. Jakoby se chtěli zkrátit ten pohyb, úplně zabalit se do toho. To břicho, jak se vlastně prodlužuje, tak jdete do zkrácení, jak harmonika prostě funguje. A zpátky. Super, stačí. Paráda. Jo, ty vole, hezky. Tak jo. Tím končí druhý trénink. Máme za sebou vlastně teda tlakový den, jak jsem říkal, ramena s převahou prostě středních předních deltů. Jeden rozpražovací cvik na prsa jsme měli a zbytek prostě tři cviky na tricepsy. U tohohle cviku to rozmezí těch sérií je úplně stejný, jak jsem říkal, u těch zad. To znamená, po nějakých aktivačních přípravných sériích dělejte nějaký dvě, tři pracovní do maxima. A to, ty váhy jsou opět kolem nějakých 8 až 12 opakování u těch těžkých cviků tlakových a dejme tomu 10-12 u těch upažovacích, jo? S tím, že opět, jak říkám, selháváte u toho. Nevím, jestli mě někdo uslyšíte, protože tady ten airbag jede. Takže opět, nevolte lehký váhy zbytečně, prostě holky se toho bojíte, ale nebojte se prostě těžkých váh, ty svaly musí z něčeho růst, musí je něco šokovat a k tomu je potřeba prostě nějaký střední váhy. Super dokonalý technice samozřejmě, ať se nezraníte. Jo, ale říkám si, u těch těžších cviků, jako jsou tlakový, zdržte 8 až 12 opakování do selhání a u těch lehčích upažovacích nebo s jednou ručkou prostě nad hlavu a podobně, jestli nějaký ten rozsah 10-12 opakování do selhání. Jo, nějakých 15-20 si nechte jen tak třeba jednou občas za čas, ale jinak se držte u tohohle středního počtu opakování. Příště si tady dáme poslední část tréninku, to bude spodek těla, asi pro vás jako nejzajímavější pro holky. Bude tam vlastně komplet teda zaměření zadek, hamstring, kvadricepsy a cvik na lítka. OK, za nás asi všechno takhle a my se uvidíme příště, takže mějte se fajn. Čau.